Dneska pro nás důležité vítězství, velice důležité vítězství. Trošku jsme se odlepili od Slávie, nevím, jak hrálo Olomoucko. Pořád bychom chtěli samozřejmě skupinu A1, byť je to strašně vesměs k nedohlednu, ale kdyby náhodou jsme byli v té A2, tak velice důležité vítězství. Já si myslím, že se to zrodilo naší agresivitou v druhém poločase, byť jsme tam měli hnedka problém s fauly, ale byli jsme dostatečně agresivní, že jsme tlačili Slávii ke zdi fyzicky, potom hráli zónu, my jsme se tam trošičku zadrhli, už asi po druhé, ale nakonec jsme to zase naší vůli, si myslím, otočili v náš prospěch. Když jsme si půjčovali balón, tak ten basketbal si myslím, že vypadal velice dobře, bereme víru a jdeme si užít Vánoce a pokračujeme snad v tady tom duchu dál. Tak pro nás dneska velice důležité vítězství. Nemyslím si, že jsme hráli úplně nejlíp, byli jsme takový trošku ospalí možná, ale dotáhli jsme to do vítězného konce a můžeme si užít svatky. It's a game that we have to complain about ourselves mostly on the efficiency that we didn't have. We have 17% on a three-point line and we had open looks and we have to score on that once. But mostly it's also on the defensive part, on a pick and roll, being responsible of my player first. And we have to look and I also have to look for the team and see who is not producing. I have to give opportunity to the other ones. We have Radovan and Peter that they deserve to play, they practice well, so they're gonna start playing because to produce so less, the kids can play and can grow for the future. Tak do zápasu s Ostravou jsme vstoupili poměrně dobře. Utkání bylo do poločasu vyrovnané, myslím, že jsme šli -7 do šaten a poté na začátku čtvrté čtvrtiny jsme začali ztrácet a Ostrava nám začala utíkat a bohužel jsme už nedokázali tento souboj vyhrát do vítězného konce a prohráli jsme o 15 bodů.